Již za dva dny startuje 29. ročník filmového festivalu Finále Plzeň. Letošní ročník přinese kromě soutěžní přehlídky českých a slovenských filmů a audiovizuálních projektů také řadu novinek. Promítat se bude třeba v prostorách DEPA 2015. Přípravy už opravdu vrcholí, celá beseda téměř už je nazdobená, připravená. Určitě už zítra si budou moc všimnout návštěvníci i před besedou krásné výzdoby opletených stromů, které souvisí s naší kampaní. I depo už je připravené, takže opravdu teďka už se dolaďují jenom ty detaily. Filmový festival Finále Plzeň přináší soutěžní přehlídku českých a slovenských filmů, které každoročně hodnotí odborníci z celého světa. Na letošním 29. ročníku festivalu zasedne v čele poroty nositel 4 ocenění Emmy, americký producent a scenárista Mike Rice. V pátek 15. dubna v 19 hodin proběhne v Měšťanské besedě slavnostní zahájení festivalu, kde bude uvedena česká předpremiéra filmu Ani ve snu Petra Oukropce. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.